Největší radost práce mám, když vidím, jak lidi své firmy rozumí a naopak, jak je ta firma zapojuje do spolutvoření produktů, plánů, úspěchu. O tom je budování značky zaměstnavatele. To je to, co my děláme Brand Bakers. A o tom bude i naše třetí konference. Tak přijďte, těším se na vás. Ahoj.